OK, takže zdá se, že tady ten další video, to je další random vlog po dlouhý době. A proč je po dlouhý době? Konec školy, samozřejmě. Za 2 dny se rozdává vysvědčení, možná už jste někdo dostal vysvědčení dneska, to vůbec nevím, ale každopádně bude vysvědčení konečně, konečně budou zase prázdniny po dlouhý době. Úspěšně jsem zvládnul prvák, takže jsem ve druháku, prostě jdu do druháku, což je úplně strašně super. A zvládl jsem to celkem v pohodě, když na začátku jsem trošku jakože tak nějak nedával, ale nakonec se mi to povedlo úplně v pohodě. A chtěl bych říct, abyste si zapamatovali, jak vypadá můj pokoj takhle. Protože za nedlouho, nevím ještě jak dlouho to potrvá, možná už jste to zahlídli na monitoru, se můj pokoj přestaví na úplně jinak prostě vypadající pokoj, bude to tady předělaný, já vám to ukážu tady, protože jsem si hrál Cinemě 4D, jsem si to udělal jen tak narychlo, protože jsem sakra srát, si jsem to udělal úplně random rychle. Takže tady můžete vidět můj hrací kód, můžete si všimnout, že obě dvě stěny jsou zelený, což je prostě topovka, protože budu moc klíčovat pozadí. Pak samozřejmě postel z tady toho se přesune na druhou stranu. Vychází to, i když je rozložená, takže úplně na pohodu. Skříň, která normálně je tady, se přesune sem do rohu, takže to bude úplně někde jinde. Potom plechovky všechny se dají úplně nahoru, tam bude prostě rošť. Tady dveře samozřejmě jsou normální. Mám tady víc pohledu, mám tady ještě tenhle ten, takže plechovky jsou tady nahoře. Samozřejmě, a ještě tenhle kousek nahoře jsou taky, tam jsou ale dveře daný, že jo. Tady mám teda ten můj hrací kout, kde budu moct hrát a budu tam mít webku, že jo, s vyklíčovaným pozadím, což bude úplně nejvíc top. Potom, když to přepnu dál, já teď jsem to přepnul zpátky, tady je to ze zhora, takže tady můžete vidět všude okolo ty plechovky, které jsou úplně ze zhora, že jo. Normálně to bude takhle teda daný. Je to takový docela zajímavý tady ten kout, protože jsem přemýšlel, že bych mohl zkusit dát monitor jeden sem na takhle na stůl, tady na ten, ne na stůl, na ten počítačový koutek a no, prostě na tu casinu, abych mohl ho vždycky otočit a koukat se prostě z postele na filmy třeba nebo takhle. Takže tak. A tady je pohled z okna, jak to vypadá. Takže tady je skříň, je to prostě udělané, jenom jsem tam dal krabice, takže nic moc, jakože, ale nechtěl jsem s tím srát, tak jsem to udělal prostě narychlo. Takže to není nějak víceméně kvalitně dobře, ale jakože rozměrově je to dobře, což je to hlavní spíš, bych řekl. A já si myslím, že jako takhle to není zase tak špatný, protože tady v té části, když se sem dám někam stativ, tak bych měl takhle stěnu, tady bych měl stativ a tam bych stál se zeleným pozadím, takže by to bylo úplně super. A mně dochází baterka, takže to budu muset ukončit. Doufám, že se vám tenhle rychlej random vlog líbil, protože nic jiného mě zrovna tady nenapadlo, nevím co točit, nemám co točit a hlavně nevím co tam mám jakoby dodat prostě za komenty nebo prostě za kvalitní, jakože prostě aby to bylo kvalitní, tak to řeknu. Takže jo, to bude všechno. Zítra dorazíte na stream, pokud tam dorazíte, tak budu rád. Zanechte like, odběr, popřímej komentář, nebo se koukněte na další videa a mějte se hezky a...